tam si nemýšlám. Nemá pa možná. Nebo flagor, nesíka, nejtý nikdy kajna. Oh. Ty, že jsi mě nejví. Autek. Varovanie, kým prišiel? Kým prišiel? Kam, nekým, kam? Varovanie. Varovanie, synko. O. Tak si smotaná. Varuje, ani. Varovanie. Čega ní? Pýta. Auto, auto je rusko. Ajo. Ode živára. Ty kluci, já. Ne, nemáš. Ne, chys, nemáš. Takový.